jsem tu za nebezpečné vyhrožování ze zbraní. Trestný čin znásilnění. Mojí úlohou v programu Motivátor jako lektora je ty chovance vlastně provázet na cestě jejich životem, ukázat jim, co dříve třeba dělali špatně, aby si uvědomili své myšlenky, své emoce, aby nastoupili proces možná nějaké změny, aby si vybrali ten dobrý život, aby to dokázali zvládnout. To není jenom, že jsme prošli program Motivátor, jo? Ale ta složka, kterou jsme dostali, a tam jsou všechny ty listy, když se do ní budete dívat pořád, tak zjistíte nové a nové věci, které jste si předtím třeba neuvědomili nebo jste neviděli. A může nastat nezhoda mezi mnou a personálem. Dříve jsem byl prchlivý, že jsem okamžitě vyjadřoval svůj názor arrogantním způsobem. A teď vlastně, kdybych to řekl jednoduše, si člověk napočítá do 10 a odpoví vlastně tak, aby ten personál neurazil, ale aby ten personál viděl, že nějaký problém asi je. Co se týče vlastně toho změny chování těch chovanců, tak je to tam celkem viditelné znát, protože kdysi ještě dávno byli celkem jako dost problémoví i v rámci jako chování, moc sklidnit se nedalo a tak dále. Teďka vlastně s tím programem už je to trošku lepší s nima, jako dokáže se s nima líp pracovat, jsou takový více vyklidnění a jde to s nima líp, jo, takže určitě tady ten program má nějaký smysl. Program bych doporučil do všech výkonů trestu, protože ve věznicích probíhají různé programy, ale jsou zaměřeny na jednotlivé problémy. Když to program Motivátor je zaměřený více obecně, tak aby ten, ať je to chovanec nebo je to odsouzený, byl motivován k tomu ty programy třeba absolvovat. Ten Motivátor vás změní, pokud chcete, ale když nechcete, tak to bylo k ničemu, že?